Prosím pěkně, nakresli mi beránka. Víte, z jaké knížky je tahle věta? Napsal ji francouzský spisovatel Antoine de Saint-Exupéry a česky se jmenuje Malý princ. V saharské poušti na jihu Maroka se po stopách Saint-Exupéryho a jeho malého prince vydala i rodinná expedice 7x7 Family. Ahoj kamarádi, jsme na jihu Maroka, kde jsme našli moc zajímavé muzeum. Jsme v městečku Tarfaya, kde bylo před 100 lety jedno z letišť francouzské společnosti Aéropostale. Ta létala s poštou až do Jižní Ameriky a jedním z pilotů byl i spisovatel Antoine de Saint-Exupéry. Letecká linka byla hrozně náročná, takže potřebovali na každý úsek jiný typ letadla. Nejdříve letadlo, které překonávalo pouště, pak hydroplán, který přistával na vodě, aby mohl zdolat Atlantický oceán. A nakonec letadlo, které přeletělo vysoké Andy v Jižní Americe. Ze všech Saint-Exupéryho knih je nejznámější ta o Malém princi, který při pouti vesmírem hledá přátelství, až se potká s pilotem na poušti. K napsání inspirovalo Exupéryho vlastní nouzové přistání na Sahaře. Příběh Malého prince se mi moc líbil a proto chci, aby si ho přečetli i moje děti. Ve škole četli knihu i moji kamarádi. Krásný příběh Malého prince znají na celém světě. Kniha byla totiž přeložena do více než 500 jazyků. A takhle zní například v arabštině. Když projíždíme pouští, představujeme si, jaké to pro letce muselo být velké dobrodružství. A možná právě někde tady přistál i Saint-Exupéry a potkal Malého prince. Kdo ví? Tak z Afriky zase někdy příště!